Ahoj všichni, zdraví vás Takara ze Stínu Sakur a dneska to bude takové povídání o tom, jaké to teďka je v Japonsku po olympiádě. Tak asi jste zaznamenali zprávy o tom, že prostě ty počty nemocných proč se stouply po olympiádě. Někdo to dává do souvislosti s olympiádou, někdo ne, takže těžko říct, názor si udělejte sami. Co mě se týče, tak jsme zdraví. Jo, zatím jsme měli štěstí, jo, a tak snad nám to vydrží. Očkovaná zatím nejsem, pro lidi pod 39 otevřeli systém dneska, jo, takže jsem hledala nemocnici, všude plno, všude prostě, že se nemůžete přihlásit, takže pořád ještě hledám, uvidím, jestli se dostanu nebo nedostanu a kdy se dostanu. Jo, ale už to vypadá, že konečně snad budu očkovat Pfizerem. Za to jsem ráda, protože teďka proběhla zpráva o Moderně, že obsahovala nějaký malý částečky kovu. Jo, a tady musím říct, že prostě média neinformují úplně přesně a docela mi to vadí, protože pokud jsou někde nějaký částečky kovu, tak chci vědět přesně, co to je, proč to je, jak se to tam dostalo. Ale média tady prostě informují jenom, že se něco našlo. A Moderna říká, že to je v pohodě a Japonsko říká, že to není v pohodě. Jo, ta informovanost prostě není dobrá a díky tomu prostě se šíří různý ty fake news. Jo, teďka jsem jednou takovou četla, že snad ředitel Pfizeru není očkovaný, že nevidí důvod. Jo, tak netuším, jestli je to pravda nebo ne. Nečetla jsem to jakoby zprávu na internetu, ale byla to komentář pod nějakým článkem od nějakého človíčka, takže těžko říct, pravděpodobně fake news, jo, pokud vás to zajímá, tak určitě dohledejte, jo, a dejte mi vědět v komentářích, jestli to tak je nebo ne, jo, člověk musí prověřovat všechno, co prostě na tom internetu čte, jo, ale tyhle zprávy prostě nepřispívají k tomu, aby ty mladší lidi chtěli očkovat, jo, tam je pořád hodně, i v Japonsku je prostě spousta lidí, kteří jsou proti očkování. Já jsem to teda taky zvažovala, upřímně řečeno. Takže taky jsem byla na váškách, jestli do toho jít, nejít, ale prostě teďka jsem viděla na internetu pár takových jako videí z terénu od doktorů, kteří se starají o koronapacienty doma. No a to byl docela hardcore, musím říct. Byl tam pán s cukrovkou 55, a špatně se mu dýchalo, měl korunu. No a zavolal si sanitku, sanitka ho neodvezla s tím, že teda není kam by ho odvezli, jo, že ho nikde nepřijmou a že pravděpodobně doma umře, tohle řekli jeho rodině a odjeli. Pak přijel ten doktor, který se o něj stará v době, kdy prostě než ho vemu do nemocnice. No a ten se obvolával všechny nemocnice, protože vypadalo to, že prostě ten pán opravdu umře během několika hodin. Jo, takže prostě píchli mu inzulín a tak podobně, postarali se o něj. A jedna nemocnice po hodinách obvolávání řekla, že ho vemou, tak ho naložili do auta, jo, auta u té kliniky. Jo, a tam teda popsali jim, jaké jsou jeho vitální funkce a tak podobně. No a na základě tohohle ta nemocnice mu řekla, že prostě ho nepřijmou, že ho nemůžou přijmout. Takže zase začali obvolávat chlapek naložený v autě a v té sanice od kliniky, jo, a pořád nic, jo. No, nakonec ten pán to prostě už nevydržel, říkal, že prostě má žízeň, jo, měl kanilu v ruce, jo, takže ten support tam byl vyživovaný, jo, ale prostě už to nevydržel a řekl, že prostě se chce vrátit domů. No, tam byl prostě pan doktor, nahrál ten rozhovor s tím, že se ho zeptal, že zda ví, že když půjde domů, tak pravděpodobnost, že umře, tak je vysoká. A zda to bude brát, jako že to je osud. Jo, a ten pán řekl, že prostě to chápe. Jo, takže ho vyložili, vrátili ho domů. A pan doktor šel mluvit s rodinou, tam jim prostě řekl, jak to je. No, že pravděpodobně umře, pokud nepůjde do nemocnice. No a ten pán se dostal do nemocnice asi 2 dny poté a v té nemocnici umřel. No, takže vydržel dlouho, ale bohužel.
No a pan doktor říkal, že prostě kdyby býval neměl koronu, tak by ho do nemocnice vzali a on nemusel zemřít. Jo, takže celkově prostě umírají lidi, kteří by nemuseli umřít, protože nejsou místa pro korona pacienty. Jo, a protože mají koronu. Jo, další takový případ, a ten mě chytl za srdce jako mámu. Jo, teďka nedávno jsem porodila 7 měsíců zpátky. Jo, takže tam byl ten případ té těhotné, kterou neodvezli. To jste určitě zaznamenali, proběhlo to i českýma médiama. Jo, kdy v podstatě paní 28. týden plus minus, jo, předčasně porodila, jo, zavolala si sanitku, sanitka ji neodvezla, jo, takže pak volala ty klinice, klinika ji hledala místo v nemocnici a tak podobně, jo, nakonec místo našli, ale miminku to nepřežilo. Jo, já myslím, že tohle to prostě by bylo na soud, prostě na, jo, jako nevím, koho soudit, jestli sanitu nebo koho, nebo ten systém, jo, nebo celý Japonsko, je těžko říct, ale jo, jenom proto, že ona otestovala pozitivně na koronu, údajně měla mírné příznaky, já si myslím, že prostě pravděpodobně nic moc nebylo, možná byla jakoby nachlazená, jo, jo, ale hlavně proč testovala? Těhotný v Japonsku, tak těm se nabízí kolem zhruba 30. týdne, tak se jim nabízí test na koronu. Jo, když jsem byla já těhotná, tak tehdy se ty testy platily a v podstatě, když jste chtěl test, tak jste zaplatili 20 000 jenů, s tím, že teda to je 44 000 korun. Jo, a na základě tohohle většina lidí netestovala, protože kdo máte tak tolik peněz, abyste prostě vyhodili 4 000 korun, je? Do kanálu, jenom abyste se dozvěděli, že korunu nemáte. Jo, tak samozřejmě nikdo. No a já jsem jako ten test, tu nabídku dostala, že teda zdarma a takže jsem si říkala, no tak když je to zdarma, tak super, tak samozřejmě zvědavá jsem, jestli náhodou už jsem neprodělala tu korunu, jo, jako bezpříznakový člověk. Jo, tak a pak mi bylo vysvětleno, že teda pokud otestuju pozitivně, tak nebudu moci rodit v té nemocnici, kterou jsem si vybrala, nebudu moct jet sanitkou, nebudu moct využít taxi, jo, takže do nemocnice pravděpodobně půjdu pěšky. No a do té nemocnice, kterou by mi vybrali, jo, pro ty korona případy, tam byla jedna, tak tam by nás oddělili po porodu s miminkem a já bych to dítě dostala až Bůh ví kdy. Samozřejmě tohle se mi stalo, nakonec ale z jiného důvodu a bylo to jenom 2 dny zhruba, i ty 2 dny byly dlouho. Jo, takže představa, že budu 14 dní bez dítěte nebo tak hrozná. Jo, takže když jsem si to sečetla, tak mi vyšlo, že prostě otestování zdarma mě bude stát spoustu nervů. A kdyby se něco pokazilo, že bych rodila předčasně, jo, tak bych mohla dopadnout úplně stejně jako ta paní. Jo, takže jsem z díky odmítla, že příznaky nemám. Jo, omluvila jsem se jim, že budu sobecká, ale že prostě neotestuju. No a pak pan doktor mi mezi řeči říká, no, oni ty testy stejně chodí falešně pozitivní u těch těhotných. A já jsem si říkala, tyjo, no tak to v žádném případě. Jo, v žádném případě, prostě otestovat si falešně pozitivně a pak mít tady s tím takovýhle problémy a opletačky. Ne, kdybych měla teploty, kdyby mi bylo blbě, tak otestuju. Samozřejmě, to se nedá nic dělat, ale pokud vám nic není, nebolí vás krku, nemáte rýmu, nemáte nic. Samozřejmě rýma není příznak na koronu, jo, ale pokud jste zdraví, nic vám není, tak ne. A jste jenom těhotný, tak já bych netestovala. A takže jsem netestovala, zaplať bože, jo, ale paní pravděpodobně otestovala v rámci tady tohohle systému, jo. Myslím si, že to byl ten důvod, proč testovala, jo. No, takže tyhle případy prostě člověku nahání trošku hruzu, jo, takže vakcinace ano, budu očkovat. I když mám z toho smíšený pocity, budu očkovat. Jo, kdy očkuju, tak to zatím nevím. Jo, a co se týče školy, tak samozřejmě škola už začala s týdenním zpožděním. No a vypadá to tak, že děti budou chodit 30% do školy a 70% budou doma. No, takže uvidíme, jak to bude. Jo, docela přemýšlím o homeschooling. Jo. I když
já jsem jako příznivec tradičního vzdělávání, jako děti chodí do školy a tak. Jo, já nejsem moc příznivec domácího vzdělávání a tak podobně, protože si myslím, že kdybych já měla zůstat doma a učit svoje děti sama, tak si myslím, že bych nezvládala úplně všechno. Třeba matematiku, já jsem na to debil, takže představa, jak bych je to naučila, když to sama nevím. Jo? Jo, pokud víte všechno, pokud umíte všechno, jazyky a na takové dobré úrovni, že prostě jo, že zvládnete všechno, chemii, fyziku a tak, tak jo, proč ne? Takže velkýho máme ve škole. Malýho, tak pořád mi běží rodičovská, teďka v říjnu. V říjnu budu muset prodlužovat, takže prostě budu muset vyplňovat novou přihlášku do školky na další školní rok. No a pak v prosinci budu už vyplňovat prodlužující dokumenty, budu prodlužovat o půl roku, ale budu se snažit prodloužit až do 2 let. Jo, nebudu spěchat zpátky do práce. Samozřejmě dostanu pouze 50% svého platu, což není až tak moc, ale prostě stojí to za to, prostě s těma dětma být doma. I teďka tím, že mám toho prvňáka, tak s ním chci dělat ty úkoly, chci dohlídnout na to, aby prostě všechno měl tak, jak by to měl mít. Jo, aby bylo všechno v pořádku, abych až půjdu do práce, tak prostě abych už se o nic nemusel starat a on byl soběstačný, samostatný a zvládal všechno sám, no. Jo, s tou školou to bude teďka takový těžký, protože už teďka nemají plavecký výcvik, což znamená, že co se týče plavání, tak ho budu muset učit sama doma. Jo, a co se týče školy, tak se plánuje, že bude prostě chodit 30% do školy a 70% se bude vzdělávat doma na školních laptopech. Jo, takže nic moc. Emergency state je prodloužený o další 2 týdny, jo, takže tam se nedá nic svítit. No jinak malinký, tak ten už je čím dál hlasitější. Teďka jsem mu změnila trošku style z afra. Jsem mu udělala takový jakoby silnější kudrliny. Protestuje hodně. Nebudu lhát. Jo, nemá to rád. No, ale zatím je v tom věku, kdy prostě máma boss. Jo, takže v pohodě. Jo, nicméně už je hlasitý. Když se mu něco nelíbí, tak je hlasitý. Mám s ním víc práce, než jsem měla se starším. Když se dožaduje tady věcí, tak to už je hlasitý. Až na tu koronu, tak se máme dobře. Teďka omezíme teda výletování, což mi teda bude rvát srdce, ale bohužel, jo, zdraví je přednější. No a co se vlogu týče, tak ty budou spíše z toho běžného života, nakupování a tak podobně. Ještě vám dlužím vlog z nakupování, jo, jsem si toho vědoma. No, co ještě tak jako... No, do budoucna plány, tak můžu říct, že prostě mám teďka 2. Budu prodlužovat rodičovskou, prodlužovat až do 2 let. No a jakmile ji prodloužím do 2 let, tak pak jakmile malým budou 2 roky, tak už musím do práce. Takže otázka, pokud najdu školku, tak půjdu do práce a prostě zůstanu tady v Sagamihaře. Pokud bych školku ve 2 letech nenašla, tak budu zvažovat přestěhování se do Kansai. Jo, a tam si zkusím najít nějakou práci. To není to úplně, že by bylo všechno dobrý, že bychom se dali dohromady s bývalým partnerem, tak to není. Každopádně přemýšlím, že prostě ta Sagamihara, že mi úplně nevyhovuje, že prostě všechno tady je prostě problém, všechno i z očkování, školky, jo, cokoliv prostě, co já prostě jsem neměla problém v jiných městech a bydlela jsem jako v řadě. Bydla jsem v Kawasaki, bydla jsem za mě, bydla jsem v Yamatu, takže můžu srovnávat, jak to tam vedli. A musím říct, že teda Sagamihara je to nejhorší, co prostě jsem zatím potkala celkově na úředníky a tak podobně. Jo. A pokud se stěhujete do Japonska, tak Sagamihara ne. Jo. Jo, takže zvažuji, jestli se nepřestěhovat, uvidím co to
co to bude obnášet, uvidím, uvidím. Přemýšlím, mám prostě teďka dvě varianty a bude prostě, zůstanu v Sagamihare a Bčko přestěhuju se do Kansai. Jo, takže to zatím zvažuju takhle. Jo, tak to je takové to povídání z toho běžného života. Doufám, že se vám tenhle vlog líbil. Se, jako make-upu mám poskrovnu, mám udělaný jenom řasy a obočí. Jo, ještě blbě, jak na to koukám. No, ale prostě matka na rodičovský, jo? Jo, tak vy mi to odpustíte, věřím tomu. Jo, takže celkově tak bych tím zakončila ten vlog. Mějte se krásně. No a já se budu těšit zase u dalších vlogů. Teďka se budu snažit dát dokupy Niko. Jo, už by to chtělo. Jo, prostě mám teďka zpoždění. Usínám u editování, tak se na mě nezlobte, bude to trošku trvat, no. Jo, takže mějte se krásně a zase na viděnou. Ahoj! Ne.